V rámci projektu Ajax navštívili policisté základní školu Hlučín Rovniny. Prošli jsme celý školní rok projektem Ajax a dneska je teda závěrečné ukončení. Bylo to pro žáky druhých a třetích tříd. Je to spíše taková praktická část. Přijeli tady jak policisté z obvodního oddělení z Hlučína, tak policisté dopravního inspektorátu územního odboru Opava, tak také městští strážníci a policistky preventivního oddělení. A dneska máme tady taková stanoviště, kde jsou pro děti připraveny různé praktické ukázky, to znamená, městští strážníci ukazují veškerou svou výstroj, výzbroj i náplň jejich práce, stejně jako policisté obvodního oddělení. Policistky preventivního oddělení tady dělají dětem otisky prstů a předvádějí výstroj speciální policejní zásahové jednotky. Dětem zde policisté předvedli různé techniky používající při výkonu ve službě. Tady máte stánek městské policie, takže tady vidíte vybavení strážníků městské policie, co používáme během klasické služby, ať to jsou zbraně, ať to jsou donucovací prostředky a potom další přístroje, které používáme v průběhu služby. Ať to je dragger na měření alkoholu v dechu, nebo tam máme kameru na záznamovou kameru, máme tam fotoaparát, máme dalekohled pro noční vidění. Plus osvětlení, baterky, zastavovací terče a tak dále. Děti si mohly prohlédnout policejní vozidlo, ale také si vyzkoušet odebrat otisky. Kdo se chtěl na chvíli cítit opravdovým policistou, mohl si vyzkoušet také speciální policejní výstroj. Tato akce byla vrcholem projektu Ajax, který dětem přinesl mnoho zábavy, ale i užitečných rad. Z Hlučína Markéta Jeníková.